Takže zdravím všechny pandy a panďata a vítejte u dalšího videjka ze hry Team Fortress a jsem tu společně s Peterkovým. Ahoj. Zdravím. Oni tu furt kecají ty blbci. Truhlíci. Jsou to truhlíci. No. A já bych řekl prostě slovo. Je to opětně z tady středověký mod je to opětně. A dnes si ukážeme útočné klasy, což je Demoman, Heavy a Engineer. První vám ukážu Heavyho. Na Heavyho mám jenom dvě věci, mám tady pánvičku a mám tady takovýhle divný věcičky, nevím jak to pojmenovat, spíš jakoby bodáky. Železné pěstky. Přesně tak. Někoho se tady pokusím zabít. Teda zlaté pěstky, co tak sám, to máš zlatý vlastně, že jo. Pokusím se tady zabít tohle skauta. No takže ty to máš vlastně zlatý, že jo? Jo, je to zlatý, ano. Jo, takže jsou to zlaté pěstky. Vlastně ano. No, takže dneska to nebude příliš dlouhé videjko. Já dneska nemám nějak moc času, já se za to omlouvám, ale vlastně... Ale se furt učí, je to šprt. Ano, bohužel, já se musím učit. Tady pán skautík, nějaký... A navíc za chvíli už bude vízo a mě z češtiny taky nevychází, to. Jo, tak tadyhle ten chlapík si dal nějakou hezkou věc a zabil mě. Ale ten chlápek mě zabil jednou ranou. Jako Heavyho, ale ty pánové, co tady furt mluví, mě dost rozčilujou. Pane Frogu, nechte toho. Prosím. Hele, ty jim jdeš nahoru? Nejdeš. Nejdu. Blbej spy. 0. Bezva, mám víc, já mám jenom víc. Ne, ty máš, jo, ty jsi úplně dole. No, já to za Heavyho to moc neumím. Teda. Podle toho jako máš věc třeba, víš co? Ano, přesně tak. Takže ještě dáme chvilku za tohle, já si musím zvýšit ty zvuky, já zase nic neslyším. No, ale jako nedávej si je, protože tam kecají ty kluci. Já vím, proto já jsem si je taky vypnul. Já si je snížím, ty kluky. Vím, že jeden se jmenuje Frog. A jeden ten Jirka CZ. Jirka CZ se jmenuje? To jsou Češi. Jo, tak, už jsem se mutnul. Tak, dobrý, a můžeme v klidu hrát. Hej, jak si mutneš ty kluky a jakoby můžeš mít hru. To si nastavíš v escapeu v možnostech. Máš escape a no. máš pokračovat ve hře, vedle toho máš zahájit hlasování, stišit hráče a vyžádat si trenéra, stišit hráče a najdi si je tam. Video vás otestovat, vlastně to se Pojď tam! Demíčko jedno. Hra více hráčů, červený zelený. Oni jsou i nějaký zelený hráči? Nevím. Co to je za blbost? Tady když dáš to? To je jedno, nebudu to teď řešit. No. Takže asi dáme změnu. Dáme si pánvičku. Hurá, dáme si pánvičku. Ano, dáme si zbraň bohu. Uj. Já se omlouvám, já na Heavyho moc věcí nemám. Já za něj nějak moc nehraju, ani to za něj jinak pořádně neumím. Už jsme zjistili, ty vogo, tady nějaký blbec úplně takhle to přelít úplně tam k nám. Hej už jsme se to jako to tradování, ale jakoby musíme to mít aspoň 15 dní, Matys už může, ale dokud to já nebudu mít, tak to nemůžem. A já jsem to udělal včera, takže tradovat se ještě nemůžem. Ano. Moc děkujeme, Petře. No nebýt mě, tak to jakoby to. Jo, zabil jsem toho Froga, jak tam furt kecal. Bezva. Dobrý. Jau. Tak, za chvilku dáme změnu klasy, protože tuhle klasu opravdu nesnáším. Za koho hraješ? Za Heavyho? Jo, ještě pořád. Hej, Frog mi dal to. Frog mi dal revenge. Já si taky vyměním a já si dám asi spáje a zkusím zabít toho Froga. Petr si hej, zase spáj se převlíkne za spáje.
Pojď. WTF Doom. Já se omlouvám, že jsem takový zamlklej dneska. Teď mě tady někdo zabil a prostě za tuhle postavu mě to nebaví. Jdeme hrát za inženýra. Já ty zvuky ještě víc zvýším, protože zase nic neslyším. Já si dám vyšší hlasitost hry. Tak, super. Doufám, že teď mě uslyšíte. Nechápu, jak tahle věc tady může fungovat, ale dobře, no. Běžíme! Na ně, na ně, na ně. Někoho jsem bouknul. Hej, to je nějaký bug. Víš, co se mi tu stalo? Co? Ty jsi taky modrej, že jo? Ne. No, já jsem červený. A mě to jakoby ukazuje, že jsem v modrém týmu. Já mám červený sako. A píše mi, jako já mám modrý sako teďka. Jo, a jsem si stál v červeném týmu. A mě to ukazuje, že jsem se převlík jakoby za sebe. Co to je za blbost? Menší bug. Jo, tak trošku větší. To seš ty Frogu? Zabil jsem Froga. Ano. Tak já se těším na příští video, nebo možná to skloubíme všechno do jednoho videjka a za chvilku vám ukážu ještě supporty. Možná ne úplně všechny, ale dobře, změna klásy, mě to za ně nebaví. A bohužel demomena si teď vzít nemůžeme, takže se jdeme podívat na supporty. Ty hraješ za Inju. Ano, hraju za Inju. No tak já vám ukážu teda medíka. Za toho to taky moc neumím, ale dobrý medic se hodí. Já mám teďka hrozně hodně věcí na medika. Od každého tam mám hodně dvakrát, jakoby 2 na blízko, 2 medicany a 2 jakoby postřílecí. Super, to jsem šťastný. Já si tady takhle stoupnu a budu vás léčit, pánové. Hej Matés. Jak to, že vás neléčím? Hej Matés. No, co je? Town, ty si nemůžeš půjčovat, že ne? Ty Vogo. Já jsem si chtěl půjčit high five, já bych chtěl high five. Jo, ale jak to, že je to neléčí, ale... A co? Ne, já tady dělám taunt. Ono by je to mělo teoreticky léčit. Já si beru Fira a vezmu si svou poštovní schránku, která má... Yes! Vyhráli tak jsme. Na co? Jo, bez dva. Já si vezmu poštovní schránku a ona má 100% kritický zásah a ještě k tomu má teďka Ibercharge, tak to je super silné. Tak když máš tenhle ten Ibercharge, tak a tak vám ukážu teda spáje. Tady, jako když tady hraješ jakoby attack, lomeno defense, tak defense je ten hrát a attack jsou tady ty jakoby barbaři a no a překladu je to útok a obrana. Ano, tak. Já nechápu, tady kolem mě teďka proběhnul nějaký ošklivý spam. Já vím, tady červený, jo, zabil. Ne, já ho nezabil, tady. Ok, tak já se tady odhalím. Pojď se pokusit zabít tamhle pana červeného medíka. Máš hodně oblečení, nebo ne, jako by není? Moc ne. Ježíš, já jsem blbej. Dobře, ale zabil jsem ho, omlouvám se. Já dneska nějak nemám svůj den. Ty máš jen 2 killy, pak nemáš svůj den. Ale tady máme scoutíka. Protože já hraju za útočný a za ty to moc neumím, bacha spy. To je scout. Já si asi beru heavyho. Ne, on je plný, jo, není. Hej, to nechápu. Sniper může být jenom 2krát a heavy klidně může být 3krát. Může, no. To je na to. Tak, já tady se pokusím proplížet do hradu. A tady mě tady opravdu rozčilujou, starý pavěj. Se omlouvám, že dnešní videjko nemá tolik šťávu. Já jsem dneska fakt nějaký unavený. Ne, on je voda. Hej, ty jsi spy, ty jsi tady v té bráně, ne? Ne, už nejsem. No, ty jsi byl v té bráně. No, neviditelný. Ježíš, já jsem debil. Yes! Wow! Pojď sem, damíčko. Tak pojď, kamaráde. No.
Tak asi ho Já tě nestihnu. zabiju! A sakra. Já tě zabiju ve vodě. Tomáš, tady se snažím píchnout svého kamaráda. No, takže jdeme na to. Já se podívám na toho demomena. Furt není volnej. Tak a já doufám, že se za chvilku dostaneme k mé nejoblíbenější postavě. Petře, ty hraj za koho? Za Spy momentálně. A já si dělám takový píko, jako dělám. Já jsem modrý, já jsem tady modrý s váma, já jsem tady modrý. Jak se tu převlík za červenýho Spy, no? Sakra, tady jsem do někoho teďka naboural. Hej, tady se za tebe převlíká Spy? Ty jsi ninja? Ne. Ne, ale převlíkal se za tebe Spy. Převlíkal se za tebe Spy. Spy se převlíkal za Spy? Ne, ty jsi Spy? Ne. No, teď jsem se tady pokusil zabít jednoho oškliváka. Protože jakoby on byl... Hej, ale to je zase blat. On byl červen... Tak super, zabili jsme nějakého pana Heavyho. Hej. A někdo mě tady zabil, co je? Ne, nic, to jsem nějak nepokopil. To jsem fakt blbej, anebo... No, tak já se pokusím se dostat do druhého týmu. Protože já se tam bohužel nedostanu. No to nevadí, já bych vám rád ukázal... Mates? Ano. Help Cčko. Ne, počkej, ne, já jsem blbec. Ne, teď Cčko je v hradě, že jo? Ano. Já jsem blbec, proč nejsem v hradě? Nevím. Počkej, ale... Proč se ptáš mě? Počkej, hrám. Já jsem dneska fakt zmatený. Vypadá to tak. Geronimo, skočil jsem dolů. Já tě viděl, no. Tak, super. Tak jak přibližně dlouho natáčíme? Nevím, budeme natáčet podle mě chvilku, ale tak já tady možná dám menší střih. Jo, tak máme tady super, máme tady demomena, což je další, já mám tady na něj pánvičku a mám tady golfovou holi na něj. No, tak první vám ukážeme golfovou hůl. Hůl, prosím. Tak, z toho můžu urážet všem hlavy. Baj! Skauta, pojď sem. Sniper všem urážet. Pojď sem. Pěkně. Tak, já se tady jdu pokusit pomoct našemu kamarádovi. To teda ne! Dobře, tak jsem byl zabit amputátorem. Já se omlouvám, já dneska opravdu nějak nemám svůj den. Já doufám, že si to vynahradím tím, když mi někdo uvolní místo tady pana snajpera. Já jsem za něj hrál, odpojil jsem se. Zkus to teď. Ne, jo, je volnej, super. Tak já se zabiju. No to je díky mě, nemáš zač. Já se zabiju a teď vám tady ukážu mou nejoblíbenější postavu, jak to, že... Dobře, tak vám ji neukážu, protože mi někdo čornul. Uj to jsou, za koho hraješ? Super, hraju furt za Heavyho, teda ne za Heavyho, za demomena, ale... Takže mi někdo čornul snajpera. Jsi blbec, proč jsi ho nedal hnedka? Teď jsem si ho dal hned. Já už jsem na Cčku. Teď já běžím taky, ale bohužel... Já se napiju. Dobrý, někoho jsem zabil. Tady jsem viděl Spye. Moc dobře jsem ho tady viděl. Ale teď ho nemůžeš najít. Ano, přesně tak, ale někdo mě zabil, škoda. No. Ale... Ještě tady chvilku počkáme. Jestli se nám náhodou neuvolní pan snajper. Což je tady na tomto serveru velmi žádaná postava. Yes! Go! Wow! Takže... Já tady prostě si stoupnu a budu dělat svůj tam. Nechtěl bych dostat. Takže tenhle úhel. Tak. Kde jsi ty? Dobře, tak já běžím teda nahoru, jsem u červených. Jo, ale teď je volný sniper, Tak. Ne, jak to?
Vždycky se na něj připojím. A pak mi to řekne, že je to plný. Nechápu to dobře, tak asi ještě dáme 2 hry plnohodnotné. A pak dobře, super, teď mě tady někdo zabil. A pak to asi ukončíme, protože já začínám mít nervák. Protože jsem dělal jenom, protože mám jenom skoro 6, což je hodně málo. Co je? Nic, dáme tuhle ještě jednu, nebo tuhle ještě 2? Dáme ještě tuhle a ještě jednu. Hej, no Ibercharge, trováš se na mě demíčko. A sakra, spadnu. Inteligence. Sakra, tady někdo mě nějaký hajzlík. Říkáš inteligence, já mám víc skillů, sice když někdo nikoho zabije, tak mám inteligence. No, dobrá. No. Začíná být pěkně naštvaný. Ten demoman tady všechny zabil. Tak já si tady za demomena vemu frying pan. Tak, super. Mám tady frying pan. Co je? Úplně nejdůležitější rada na světě. Mám si vzít dneska auto v Red Assassin nebo smradlavou makrelu? Nevím, makrelu. Tak jo, to je víc ponižující, když máš to makrelu a pak to. Hej, my hrajeme další hru, jsme vyhráli. Jo, ne, my jsme prohráli. Tu máš. To ani nevím. Jdeš za Heavyho. Ne, za demomena. Pojď sem! Dám ti pánovičkou po hlavě. A já ti dám makrelu po hlavě. No nevíš, že pánvičkou to bolí víc a je to nepříjemnější. No jo, ale když tě někdo zmátí makrelou, je to víc ponižující. Počkej, já jsem tady viděl spáje. Teda. Já vás zabiju makrelou. To byste dával malej demíček. Jo, někdo mě zabil mě ohnivý šíp. Hele, name tag, co to je? Co je? Co pak to je? Co to je? Jsem dostal nějakou novou věc, no to je jedno, já to zjistím po nahrávání. Počkej, ale ne, mě to zajímá, co to je za věc. Backpack. Co pak to je? Tento předmět je limitovaný počet použití. Změnit název předmětu svého batohu. Můžu změnit název věci z mýho batohu. Fakt? Jo, to je dobré. Přejmenuj si pánvičku na zbraň bohů. Dotaz. Dobrá, tady. Já tak to udělám, ale. Já se teďka převlíkám dostat. Použít na pánvičku zbraň. To je jedno, já to udělám potom. Já jsem takhle v hradě, nikdo se mě nevšímal, tak mě zabil. Ale já mám nemyslí sebou. Zbraň. No to je jedno, já to udělám potom. No. Takže já se podívám, není volnej. Takže ještě dohráme tenhle kousek téhle hry a vlastně to ukončíme. Já ať se snažím, jak se snažím, dneska mi to nějak prostě nejde. Dobře, dneska mi to vůbec nejde. No prosím, natáčí ještě pár hodin. Ne, už nebudu natáčet, mě to nějak teďka nebaví. Ale Matec, chápeš, že čím víc chcípáš a takhle je to víc funny, chápeš? To je super. Sice pro tebe víc rage quit, ale pro ně víc funny. A jako... Já za chvilku hodím rage quit. Ale tak moc ne. Jen proto jako... Nemáš málo, těch máš 7. No to je skvělý, ty vole. No tak ale lepší než mít 0 a být poslední, jako třeba. No to je pravda, ale já jsem jakože dneska skoro nikoho nezabil. No to nevadí. Takže ještě počkáme ty 2 blbý minuty. A vážně to video už ukončíme. Já jsem vám jakž tak ukázal všechny ty postavy. Já se omlouvám, že dneska nějak ještě nemám náladu, to video asi bude... Sorry, ale já bych to jako udělal líp, jo, ale OK, man. Já se omlouvám, možná budete trochu naštvaný, že to video je takový bez zábavy a bez randiček.
Já si tady dám ještě na chvilku pro vylepšení nálady, si tady na chvilku vemu ještě toho Pyra. Kterého už jste sice mohli vidět. Ale to nevadí, já chci někoho zabít tady svýma hráběma. Hrábě. Pane Mesise. Dobře, já umírám i za pana Pyra. Ty vole, oni kdo vystřelí, já to uběhnu. Pane bože, pojďte mi pomoct tady zabíjet. A bum, někoho jsem málem fláknul. Jenom málem, ale. Tady teďka snažím nějak. Ten tvůj hlas se mi laguje. Vážně? Mám nějakého nejlepšího přítele. Super. Spáje. Tebe zabil? Jo. Dobře. No to znamená jako, že on tě měl za Nemesise. Jo, takže jakoby toto znamená, když jakoby ti dal takhle revenge. Ne, to není revenge. Já vím, revenge je pomsta, ale znamená to, tak chápeš. On si tě dříve patřil jako Nemesis a chápeš? A on tě teďka jakoby zabil, takže to je jako něco jako revenge, chápeš? Mě dominuje. Když ti dominuje, ty vole, ty to jsi nepochopil vůbec. Ne, když je můj nejlepší přítel, tak mě dominuje. Co? Když je můj nejlepší přítel, ale tak... nejlepší přítel a dominuje úplně něco jiného. Ne, to není pravda. A proč to teda nemá to samý název a není to samý? Protože... No, mě to napsalo. Dobře, tak mě někdo zabil. V případě by tam to jedno nebylo, když to je to samý mapes. Mám dva nejlepší přítele. Super. Co jsem šťastný. Jakože to mají dva. Aha, to je Nemesis. Dobře, takže já asi ukončím to video, pokud se teď zrovna v tuhle chvíli nikdo neodpojí a nedá mi snajpera. Vypadá to, že ne, takže dávám ještě 5 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. No, takže já děkuju, že jste shlídli tohle video. Dejte like, popřípadě odběr a já se budu těšit u dalšího videjka. Takže ahoj. Ahoj, a budeme se těšit u dalšího videjka. Ne, nebudeme.